Pojďte. Zapte mě. Dva metry, mistře, zkus to dodržovat. Ne, máte pokutu. Nic se neděje. Kolik my totiž pecháme? $189. A, to snad ne. Promiňte, ale teď vám rozhodně tolik zaplatit nemůžu. Právě nám odešla sušička, ještě jsem neprodala auto a je rok 2009. Chápu. Pojďte si další. Mami, tebe tady neznají, ukaž jí kartu z hospodyňky. Poslyšte, mám velice zvláštního syna. Knihy jsou pro něj vším. Nemá žádný kamarády. Je mi líto, ale dokud nezaplatíte, máte smůlu. Navíc, díky dluhu máte neplatnou průkazku. Hezký zbytek dne. Víš co? Bude to tak lepší. Tvá učitelka říká, že potřebuješ sociální interakci. Navíc se skoro nedíváš na televizi, přece bys nenechal ujít nevěstu pro milionáře. Ano, stále jsem plnila roli roztleskávačky, i přesto, že se mi celý svět hroutil před očima. Řekl jsem mu, že si děláš těhotenský test a taky, že ti praskla cévka. Ale mám pocit, že mi to nesežral. Situace je horší než hrozná. Ale vůbec nejhorší z vás ze všech je naše nejnovější posila Franciseková. Její prodejní skóre činí -1. Negativ uno vehiculo. To je mexicky nic moc. Já vím, ale je ekonomická krize. Nech si ty svý komunistický řeči. Vždycky za to může někdo jiný. Ekonomika, to, že tě matka nekojila, to, že ti stát nedovolí provdat se za kytku. Takže chci slyšet vaše návrhy na probuzení trhu. A opovažte se říct hrnky zdarma. Zkusím vás trochu rozpovídat. Co třeba kalašníkov ke každému autu? Lidi zbraně milujou. Ty chceš naši zákazníky ozbrojit? To ne. Někdo další? Já mám nápad. Dneska nabízejí v hospodince inaugurační bombóny Ronalda Reagana. 50 centů balení. Můžeme je nasypat do auta a lidi budou hádat, kolik jich tam je. Já nevím, byla by to sranda. Chytré. Vlastenecké. Levné. Po téhle poradě jsem tě chtěl vyrazit. Ale myslím, že to prozatím odložím na příští týden. Slyšel, spíte? Mám jistý další týden. Jabrouku! Takže zatímco máma utíkala hrobníkovi z lopaty... Zbytek rodiny si užíval odpoledne v Orsonském akvaparku. Tak slé, půjdeš do vody? Blázeny jsou trapný. Bliku, co ty, půjdeš do vody? Bez knihy do vody nechci. Tak proč tu sakra jsem? Bliku, podívej na ty kluky, dobře se baví. Ne! Máma říkala, že potřebuju interakci. Můžu ti vyprávět děj té knížky, kterou mi nepůjčili? Kapitola 1. Dědův příběh. Děda Sloan byl starý a umíral. Halo, tati. Jsem připravená, tak se koukej. Hurá, konečně. Aspoň jedno moje dítě vleze do bazénu. Umíral na běžnou nemoc ve stáří. Řekni to bráchovi. Tak, Josiu, do toho, ukaž, jak se to dělá. Užili jste si bazénu? Táta říkal, že jsem levá jak šavle a neměla bych na ten konkurz vůbec chodit. A pak jsem ti koupil na nohu. Takže nuldojdi to dítě unesou a otáhnou ho do útrob země. Když jsme u útrob, co bude k večeři? Ale žádný remcání, to včerejší dušený kuřecí bylo dobrý a nikdo po něm nezvracel. To není tak úplně pravda. A jakmile překonají šachtu, vydají se do dynastie nemotorných droidů. Poslyš, Briku.